Ahoj děti, stranu 56 zakončíme šestým cvičením. Společně si přečteme zadání. Počítej, řekni, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Tak pro připomenutí, 95 minus 5 rovná se 90 minus 1 rovná se kolik? 89? Je to tak? Dobře. Tak a kolik je 95 minus 6? Jo, že je to stejné. Jo, vy jste pochopili, jak to spolu souvisí. Takže tady postupné odčítání je nahrazeno minus 5 minus 1, odečtu na jednou minus 6. Takže výsledek aha, měl by být úplně stejný. Ne měl, ale bude. No a abychom se připravili na ty další tři dvojice příkladů, tak si trošku zatrénujeme. Rozklad vypočítáte. No a příklad také, ke kterému to bude patřit. Takže 85 minus 5, minus 3. A výsledek 77. Výsledek? Ano, 80, kolik? 6. Mhm. Další. Která barva? Rovná se? 59. Mhm. Já vás bedlivě poslouchám. Výsledek. Kolik? 58. Tak a ještě. Mhm. Kolik? 69. Tak jste připraveni? Tak tu dodělejte cvičení, na chvíli přerušte video a za chvíli se na to podíváme. Fajn, hotovo, řešení. Tak těch 89, to jsme vypočítali společně. Další dvojice 58, další 78 a poslední 46. Máte? Skvělá práce. Takže na této stránce jsme si připomněli pamětné sčítání a odčítání přes desítku.